Regulovat či neregulovat? Dá se říci, že to je otázka, na kterou si můžeme odpovídat v řadě souvislostí, ale dnes budeme hovořit o hypotékách. I s nimi se totiž právě váže tato otázka a jaká je jejich role na finančním trhu. A máme se obávat toho jistého přehřátí? I o tom budu hovořit s dnešním hostem rozhovoru Ekofinu a ve studiu vítám pana profesora Michala Mejstříka. Dobrý den. Dobrý den. Jaký je váš názor, regulovat či neregulovat? Tak já bych řekl v prvé řadě, že hypotéky jsou takovým nástrojem, který skutečně pomáhá lidem se dostat k vlastnickému bydlení. Což je věc pro mnohé lidi v Čechách samozřejmá, ale například v Německu to tak samozřejmě není. Většina obyvatel v Německu bydlí naopak nikoli ve vlastním, ale v nájemním bydlení. Takže vidíme, že si v různých zemích, ať už je regulace taková nebo onaká, lidé vytvářejí nějaké vlastní kulturní zvyky. Ono upřímně řečeno, někdy i to bydlení v nájemním bytu má výhodu, že vzniká větší mobilita. Ale já bych na začátek možná zmínil k té regulaci a neregulaci skutečně jednu americkou zkušenost, jestli mohu. Jo? A ta spočívá v tom, že v těch známých letech před rokem 2007 ve Spojených státech dokonce byla jiná politika, která podporovala vlastnické bydlení. V podstatě už několik amerických prezidentů předtím začalo, vlastně přišlo s takovou politikou, vlastně, která se týkala měst, Housing and Urban Development Department ve Spojených státech, měli na starosti zvyšování podílu vlastnického bydlení, protože čím více hypoték bude poskytnuto, tím více vlastnických domů přejde do vlastnictví lidí a tito lidé současně budou nuceni spořit. A tato politika, která vlastně přežila dokonce jak levicové, tak pravicové prezidenty, a tady je nutné říci, že i u nás ta regulace má někdy nečekaný průběh napříč politickým spektrem. Alespoň nějaké téma, na kterém se mohou zhodnout. No, napříč, ale skutečně ty názory se liší taky onak. Tak všichni sdíleli dlouhá, dokonce desetiletí, to přesvědčení, že to je správná politika vlastně pomáhat ve vztahu k tomu vlastnickému bydlení právě těm chudším, aby se dostali k vlastnickému bydlení. No, skončilo to tak, že já sám vlastně si na to vzpomínám dosti dobře, protože jsem byl jedním z oponentů amerického Fedu, to je jejich regulační instituce, která měla modely a centrální banky v Washingtonu, která přišla s tezí, že ta situace ještě v roce 2007 je zcela v pořádku. A v tu chvíli už byly docela jasné signály, že vlastně těch hypoték bylo poskytnuto příliš mnoho. Které ty signály to podle vašeho názoru byly? A ty signály spočívaly v tom, že do toho přišla ještě politika, že byly laciné peníze. Podívejme se, jak je to podobná situace jako v tuto chvíli v České republice nebo vůbec ve světě. Nikdy v historii nebyly tak laciné peníze. V tu chvíli, když se vrátíme o těch 10 let zpět, tak i v Americe díky takzvané makroekonomické bublině, tehdy to byla makroekonomická politika pana Greenspana, tak bylo těch peněz poměrně hodně. A najednou začaly podstatně růst právě poskytované hypotéky, poskytované ceny i na takzvané nebonitní hypotéky. To jsou právě ty rizikové hypotéky. A ty rizikové hypotéky mají jednu velmi nepříjemnou vlastnost, že v začátku se lidem zdají být zajímavé, a najednou, když se situace začne zhoršovat, tak se to může obrátit v pravý opak. Já v té době jsem vedl zajímavou debatu na mezinárodních kongresech právě se skupinou těchto regulátorů, kteří byli také profesoři Washingtonské univerzity. A oni uváděli, já jsem říkal, podívejte se, my máme zkušenost z východní Evropy, která je velmi negativní z 90. let, kdy mnozí naši vlastně obchodníci a průmyslníci si navyšovali ceny
vlastně těch nemovitostí neboli kolaterálů, těch záruk, aby dostávali tehdy také větší úvěry. To znamená ten poměr úvěr versus nemovitost. Cena nemovitosti. Cena nemovitosti se vyvíjel, LTV se vyvíjel tím způsobem, že se nám vlastně navyšovala cena nemovitosti a tím jako papírově vznikala situace, a já jsem ji zažil osobně, byl jsem v té době finančním poradcem při řešení situace například ČKD dopravní systémy, kde bylo na jedné nemovitosti až 7 velkých úvěrů. No a posléze se ukázalo, že to navyšování směrem nahoru, které je tlačeno růstoucí cenou nemovitostí a tím pádem pomohlo navýšit úvěr, vůbec tak rychle nefunguje směrem dolů. Ve chvíli, kdy se ukázalo, že ceny těch nemovitostí jsou nižší a že ty firmy nejsou v pořádku, tak se ukázalo, že ve skutečnosti ta celá tehdejší bublina splaskla. Tu zkušenost jsem se snažil vysvětlit i svým kolegům ze Spojených států. A teď si představte, že oni říkali nikoliv, my jsme s tím hrozně spokojeni, cena, ten poměr vlastně ceny nemovitosti a poskytnutého úvěru v podobě hypotéky je tím nejstabilnějším parametrem, který my tady ve Spojených státech máme. Ono nám to leze stále obojí nahoru. Americká hypotéka dokonce nabízela těm, kteří v těch domech bydleli, že nejenom, že nic nespláceli oproti původnímu úmyslu, ale ještě si přikupovali auta, přikupovali si některé vybavení do bytu. No a ve chvíli, kdy ta bublina praskla, což bylo 2007-2008, tak velká část těchto nebonitních hypoték, které mezi tím byly zabaleny do různých balíčků a rozeslány investorům po celém světě, vlastně spustila a prohloubila tu celosvětovou finanční krizi. Vy jste zmínil LTV, poměr ceny nemovitosti a úvěru. Nám se ve zprávě o finanční stabilitě České národní banky, na to také navazujeme, objevují další takové zkratky. Jedna je LTI, jedna je DSTI. Zdánlivě to vypadá, jak kdyby se člověk pohyboval v jiném světě, ale jsou to takové, řekněme, selským rozumem srozumitelné věci. Například, jaký by měl mít člověk čistý příjem, aby měl jistou rezervu v souvislosti právě s hypotékou, aby se nestalo, že to najednou je na nule. Je přesně o tom, aby ten vlastně poskytnutý úvěr v podobě vlastně hypotéky, který je poskytován, jenom připomenu, za mimořádných podmínek v tuto chvíli, kdy máme historicky nejnižší vůbec úrokové sazby, které v historii lidstva pamatujeme. A současně naše populace vkládá významné depozita do svých bank, přestože jsou nízké úrokové sazby, takže banky mají hodně likvidity a jsou připraveny významně poskytovat úvěry. A ta dominantní složka v tuto chvíli, ta nejdynamičtější složka, jsou právě hypotéky. Takže ty hypotéky, ale si představte, jsou poskytovány na 30 let. A když si představíte mladého člověka, který mu je 24 let, který startuje ve své životní dráze a bere si hypotéku na 30, případně 35 let, tak on vlastně ji splatí někdy v období, kdy už se bude blížit důchodovému věku. A to je právě situace, do které teď vstupuje ta politická diskuze, kterou známe právě v tuto chvíli z poslanecké sněmovny, kdy Česká národní banka zvažuje, že by některým bankám poskytla nejenom ta doporučení, aby omezili hodnotu hypoték z hlediska některých těch regulačních parametrů, to znamená, aby poskytoval hypotéky jenom těm, kteří si naspořili třeba 10%, 10-15%. Což ti mladí lidé ve 24 letech, pokud jim nepomohou rodiče, bez pochyby naspořeno ve většině případů nemají. A Státní fond pomoci rodinám má taková kritéria, že tu situaci zvláště pak ve městech či u nových staveb také neřeší. Já si ale, víte, myslím, že
Ono není potřeba hned ve 24 letech si pořizovat byt. Tím spíše, že v tuto chvíli, jak známo, ceny nemovitostí podstatně vzrostly. A to napětí, které je dáno z části omezeným přístupem k nemovitostem, jak víte, tak pokles vlastně nově postavených bytů v celé třeba pražské aglomeraci byl významný a byl z části způsoben známými okolnostmi na pražském magistrátu, kdy v některých těch koaličních stran byla neochota vlastně podpořit další růst města. Takže nastala situace, že je menší nabídka nemovitostí a na druhé straně je právě dostatek peněz a mimořádně nízké ceny. Takže vzniklé takovéto napětí vede k tomu, že si mnozí myslí, že vlastně každý mladý by měl mít přístup k nemovitostem, i když jeho příjem 22-24 tisíc je kolikrát skutečně startovní příjem. Já se přiznám, že já si myslím, že tak daleko v Česku nemusíme jít, že je dobré, když ten mladý člověk naopak třeba se je rozhlédne po světě, chvíli vyzkouší, teď nemyslím nutně v zahraničí, jo, ale že se podívá z Ostravy do Prahy, a protože v okamžiku, kdy máte cenu nemovitosti vázenou na nějaké místo, tak ten člověk má tu mobilitu podstatně nižší. Takže pro mě jako ekonoma i tento faktor je důležitý. Pane profesore, ale nesouvisí to také s tím, že u nás je velmi omezená nabídka například obecních bytů, když jste zmiňoval Německo. Samozřejmě jistou výjimkou je v tomto případě třeba sousední Vídeň, kde je to nadpoloviční počet všech bytů. A nemluvím o bytech sociálních, které jsou poměrně dostupné, mohou je získat i vysokoškolští studenti, mladí lidé. Není žádný problém tohoto typu, kdežto u nás, pokud se podíváte na ceny komerčních nájmů, zůstaňme třeba na půdorysu Prahy, tak se vlastně dostáváte do situace, že pokud nemáte nějaké vlastní zdroje, tak je pro vás téměř nereálné si nějaký byt běžně pronajmout. No ale to je právě ta momentální situace. Vemte si, že hovoříme, je potřeba vzít v úvahu, že hovoříme o horizontu 30-35 let, to znamená, možná v tuto chvíli skutečně takováto situace vznikla, ale ono víte, dokonce to má takový speciální název v angličtině, radši ani neřeknu češtině, pig cycle, prostě jako prasečí cyklus, upřímně řečeno, doslova přeloženo. To znamená, speciálně v oblasti nemovitostí se vyskytují takové cykly, kdy nemovitostí máme hodně, stlačuje nám to cenu a pak zase naopak se vyskytne třeba i situace i ve stabilizovaných ekonomikách, kdy těch nemovitostí je hodně a ty ceny jsou nízké a někteří je neumí prodat, jako to bylo právě ke konci roku 2008-2009. Takže já bych jako zase tak netrpělivý úplně v tomto případě nebyl. Já jsem proto podporovat i výstavbu vlastně nějakých obecních bytů a já vám mohu říci, že celá řada takovýchto staveb v poslední době, co je mi známo, začala vznikat, ale opravdu se přiznám, že nejsem příznivcem poskytování úvěru na bydlení v situaci, kdy ten dotyčný vlastně ani neví, protože mnozí naši mladí nejsou vlastně finančně gramotní, tak oni ani nevědí, jaké břemeno vlastně, do jakého břemena vstupují, protože to je břemeno skutečně na celý život. Když jste zmiňoval, že hypotéky hrají tu nejvíce dynamickou roli v celém finančním trhu, víme, že zátěžový test České národní banky právě upozornil na některé problémy. Také jste zmínil, že novela zákona o spotřebitelském úvěru, poněvadž hypotéky právě do nich spadají, leží v poslanecké sněmovně. Jste zastáncem regulace a nebo se domníváte, že ta regulace, po které Česká národní banka volá a říká, že potřebuje nástroje, aby byla schopna zabránit tomu přehrátí trhu, jste pro ty regulace nebo nejste, pane profesore? Tak já se přiznám, že v některých oblastech jsem primárně pro samoregulaci, jako to je třeba například v některých segmentech,
které jsem prosazoval například pomocí tzv. Navigace bezpečného, navigátoru bezpečného úvěru, kdy jsme se snažili ukázat vlastně tu hrozně negativní vlastnost, která byla spjata s těmi chameleonskými, vyděračskými institucemi, které často poskytovaly spotřebitelské úvěry úplně mimo trh. Takže nakonec jsem musel přiznat, že ta samoregulace tam skutečně příliš nefungovala, jakkoliv bylo vyvinuto mimořádné úsilí. A z tohoto hlediska zákon o spotřebitelském úvěru byl určitým rozumným řešením, který ovšem trošičku podpořil tu oblast právě z hlediska spotřebitelů. Jo. Takže spotřebitelé teď i podle tohoto nové novely mají právo například splácet i hypotéky dříve poměrně za výhodnějších podmínek a podobně. Na straně druhé máme tady tu novelu zákona o České národní bance, o které byla řeč, a já právě pod zorným úhlem té své osobní zkušenosti jak z 90. let, tak z těch let ve Spojených státech musím říci, že jakákoliv přehnaná regulace je pro mě nepřijatelná, ale v tomto zbavuje případě lidi odpovědnosti, nebo proč se domníváte, nebo začne nějak vychylovat přirozeně tržní prostředí, proč jste nositelem tohoto názoru? No, já si myslím, že ono někdy, když regulujete v takové oblasti, v které se ty lidé umí pohybovat, tak je skutečně nejenom, že je zbavujete té svobody, ale ještě vlastně uvrhnete do takové té paternalistické role státu a oni potom ani nejsou ochotní uvažovat samostatně. Na straně druhé, já si myslím, že to je poměrně mírná regulace. Jestliže banky sice vyhoví doporučení České národní banky, že hodnota poskytovaných vlastně hypoték ve vztahu k ceně nemovitostí nemá překračovat třeba 90% a 10% má mít někdo uspořeno, tak to si myslím, že je docela zdravý poměr a není to nějaký přehnaný přístup k regulaci. Takže z tohoto hlediska záleží i na tom parametrickém nastavení celého toho procesu, který musí jako být pod kontrolou nejenom České národní banky, ale i nějaké širší veřejnosti. Do jaké míry se domníváte, že to bylo samostatné autonomní rozhodnutí České národní banky, tak jak vyplývá z toho zátěžového testu zpráva o finanční stabilitě, a do jaké míry musí respektovat a brát vážně pozici Evropské centrální banky a její doporučení? Tak s ohledem na to, že v tuto chvíli nám ceny bytů rostly nejrychleji v Evropě, tak já si myslím, že to je zcela autonomní rozhodnutí České národní banky a ta zkušenost právě nejenom evropská, ale zejména ta americká, která prostě vedla k tomu, že spousta těch chudých domácností, kteří vlastně nebyli schopni v okamžiku, kdy ztratili zaměstnání, kdy jim klesly příjmy, tak nebyli schopni splácet hypotéku a dostalo je to do mimořádně těžkých situací. A nakonec, kdo do toho musel vstoupit? Musel do toho vstoupit stát, který vlastně garantoval ty špatné hypotéky. A zaplatili to všichni. Takže nakonec to byli daňoví poplatníci, kteří z části přijali to břemeno, z části to byly banky, ale de facto ten bezprostřední dopad to mělo zejména na ty samotné vlastníky původně těch domů, které byly pokryty těmi nemovitými hypotékami, kteří vlastně ztratili, byť část toho splatili, tak ztratili veškerá práva k těm nemovitostem a de facto i to vlastní bydlení. Vy už jste zmiňoval svou roli také poradce nejen pro tuzemské, ale světové organizace, pro politiky, politické reprezentace. Proč jste si vůbec, pane profesore, vybral ekonomii, kterou jste studovala, které se celý život věnujete? No tak já jenom musím připomenout, že ta ekonomie v mém pohledu není ta nejužší ekonomie, jakkoliv jsem začínal jako ekonometr.
A jak jsem už při jiných příležitostech připomínal, já jsem začínal jaksi s Norberta Wienera z kybernetiky ve společenských vědách, takže to byla opravdu ta nejužší pojetí, které je příslušné tomu 17-letému studentovi, kterým jsem byl. Ale od té doby, jak člověk postupně získává další a další zkušenosti, tak i ta ekonomie je pro něj daleko širší obor, než jenom nějaké jednoduché modelování, protože konec konců, jestliže mám vnímat ekonomické souvislosti v celé plnosti, musím vzít v úvahu, jak dopady na životní prostředí, tak dopady ryze sociální. A to jsou všechno věci, které už v tuto chvíli ekonomové umí zohledňovat a de facto je také zohledňují. Takže pro mě to není nějaká disciplína, která by mě omezovala v mém rozhledu. A jsem tedy velice rád, že vlastně ty instituce, které mě dali šanci, abych nakonec je v Čechách i založil, jako bylo, jsem spolu zakládal jak středisko pro postgraduální studium CERG, tak Institut ekonomických studií. Mimochodem, ten je velmi oceněn. No a tam právě jsem hrozně rád, že tady vznikla silná skupina mladých lidí, kteří v tuto chvíli sice nefigurují v politice, ale figurují v nejrůznějších výzkumných týmech v Čechách, v zahraničí, ve významných firmách a právě nedávno podle šangajského žebříčku byla naše Karlova univerzita oceněna vlastně tím, že v tom žebříčku světových univerzit se dostala mezi stovku nejlepších, ale hlavně se tam dostala v oblasti dvou oborů a překvapivě pro mnohé, to je fyzika a ekonomie. Takže vaše zakladatelské úsilí a dráha vysokoškolského pedagoga nese své ovoce? Nikoliv, jenom mne samotného, protože já jsem rád, že jsem vlastně i ty organizátorské věci po 17 letech mohl předat už před lety svým mladým původně studentům, ale teď už následovníkům, kteří dozráli a kteří vlastně přinášejí teď i v tom výzkumném, i tom pedagogickém úsilí přesně to, v co jsem doufal. Což právě ukazuje ten příklad, že i v těch českých podmínkách, když se berou právě ty dlouhodobější aspekty uvažování v potaz, tak a nesoustředíme se jenom pouze vytloukání klínu klínem, tak se taková situace vyplácí, protože vidíme, že například na příkladu fyziků, ekonomů a některých dalších disciplín, že se můžeme docela snadno měřit i s těmi nejvyspělejšími státy. Teď jde jenom o to, ty vlastně naše poznatky spíš prosadit v praxi a tam máme ještě hodně co dělat. Požadavky či rady prosadit v praxi. Vy jste poradcem nejen nadnárodních institucí, soukromých mezinárodních společností, také tuzemských politiků. Jak bylo těžké radit? Býval jsem. Teď. Býval jste. Jak bylo těžké radit našim politickým reprezentacím? Tak já se přiznám, že já jsem nikdy nebyl vyhraněně orientován na jednu stranu, která by tady... A nemusíte nám ani přiznávat, kdy jste koho volil, pane profesore. Definoval, ale většinou přes svůj takový ten středopravicový přístup, tak jsem byl ochoten diskutovat vždy s každým napříč politickým spektrem. A spíš mě vždycky bolí u těch našich politiků třeba ty moje zkušenosti, kdy jsem po mnoha hodinách třeba diskuzí s poslanci vyslechl takový názor, docela standardní. No tak krásně jsme si to vyjasnili, my už teď všemu rozumíme po těch 3 hodinách debat, víte, ale pane profesore, teď jdeme volit a my budeme volit podle stranického klíče, který jsme si domluvili a který je pravda odlišný od toho, co jsme si teď tady sami vysvětlili. Takže
To je přesně ten přístup toho politického cyklu a dokonce můžeme vidět i u řady poslanců, kteří jsou někdy pro regulaci, tak najednou zase před volbami nejsou pro regulaci. Podle toho, jestli jsou v té či oné koalici a v jaké tak, jsou politické roli. A s tím, jak se vždycky blíží volby, tak, tak bohužel Česká republika patří těm zemím, které teď nemluvíme o regulaci, které jsou náchylné k tomu politickému cyklu vyhovovat. To znamená, vždycky vidíme i z hlediska státního rozpočtu rostoucí výdaje před blížícími se volbami, protože všechny strany se jim snaží zavděčit. A v tu chvíli veškeré rady, ať už ekonomů nebo neekonomů, jdou stranou, protože vlastně to, co se doporučuje, tak mnohdy odporuje vlastně té populistické vlně, která souvisí prostě s volbami. Také je to běh na dlouhou trať a já bych lehce cynicky si dovolila dodat, že my jsme ve volbách téměř neustále, poněvadž jak se nám střídají různé typy voleb, tak je to... O to je to horší. Neustálý příběh. Závěrečná otázka, pane profesore. Jaká média sledujete a proč? Tak já se přiznám, že pro mě primárně primárním zdrojem médií jsou média světová. Jo. Konec konců třeba i novináři z Financial Times mě občas obslovují se svým názorem, takže já jsem pravidelným odběratelem, jestli teda mohu uvést nějaký titul, nikoli v tištěné podobě, ale v té elektronické podobě tohoto typu médií a v tuto chvíli stejně jako mnozí další jsem si vytvořil takový kanál těch vybraných vlastně digitálních cest, ke kterým se dostávám k médii, protože já mám jediný problém se současnými digitalizovanými médii, že oni vlastně tato média nejsou strukturována. Dříve novináři dokázali to sdělení strukturovat. A ve chvíli, kdy vlastně na vás všechna média chrlí zprávy chronologicky, tak lidé úplně ztrácí představu o prioritách a o souvislostech. A to mě teď momentálně v té mediální oblasti nejvíce schází. Tak to říká profesor Michal Mejstřík, který byl hostem dnešního rozhovoru Ekofinu. Já vám děkuji za to, že jste za námi přišel a doufám, že se spolu opět setkáme.